Anetka má zvoněno ke startu. Hele, počkej, já najdu mámu. Je ona běží mínka na to, ne? Startuje od magické klády. Ale dobrý, nemáš, že to taky baví. Ale dobře, to bylo si Nyní projíždí salalomem v pohádkovém lese. Nechceš sundat? Ale pěkný. Nezapomeňte, že ve výsledném čase hraje roli i váš vodič, proto si vyberte správného vodiče. Ulička mezi močály byla překonána a nyní zachraňujeme koníčka Bleska. Soutěžící má za úkol strefit se od pneumatiky a koníček zachráněn. A nyní útěk přes překážku s koníčkem Bleskem. Překážka úspěšně překonána. A čeká nás předposlední fáze. Mám. Až do nosu. Tak, stačí ukousnout kousek otráveného jablíčka a utíkat do cíle. A do cíle přes plůtek. Výborně, výborně. Ale pojď se na mě. V báječném čase.